vyslali z cizinecké legie, jeden důstojník šest vojáků, aby bojovali proti fašistům. Ale v saharském pekle na ně čeká... Kdo Azel Tardži? 60 kilometrů. Pěšky a bez vody? Prečelně. Skutečný boj o přežití. Co jste zač? To jsou svině. Mají vodu. Oáza. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.